Přátelé, jedna z věcí, kterou opravdu miluju, je minimalismus. Minimalismus má hlavní tezi, že méně je více. A je o tom nejenom mít pořádek ve věcech, ale hlavně mít pořádek v hlavě. Za mě tady ideálem je mít tzv. zenový jezírko v hlavě, umět se soustředit na to podstatní, odfiltrovat šum, a právě ono je to přímo uměrný. Čím víc má člověk bordelu okolo sebe, tím víc má bordelu v hlavě. Takže lidi, kteří mají bordel, tak často ho mají jak v hlavě, tak v okolí. A když se člověk dokáže uklidit, udělat si pořádek, tak se mu zároveň uklidní i jeho myšlenky a dělá méně takzvaného overthinkingu. Takže pořádek ve věcech rovná se pořádek v hlavě a pořádek v hlavě rovná se pořádek ve věcech. Aplikovat minimalismus ve všech částech života.